Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Filip Hess a dnes bych vám rád představil průmyslový areál v Ostravě Petřkovicích, který si bude prostřednictvím naší realitní kanceláře hledat svého nového majitele. Průmyslový areál v Ostravě Petřkovicích má rozlohu 32 000 metrů čtverečních. V jeho zadní části je umístěna fotovoltaická elektrárna, která má velmi zajímavý ekonomický výkon. V roce 1891 tehdejší průmyslník Albert Rothschild zahájil výstavbu tohoto areálu, který měl být následně využíván jako šachta. Veškeré budovy jsou v něm vystavěny z režného zdiva. Budova za mnou byla dokončena v roce 1896 a původně sloužila jako dílny uvedené šachty. Nyní je využívána jako skladovací prostory, kde majitel využívá mnoho set metrů čtverečních v této budově. Budova za mnou kdysi sloužila jako samotné centrum šachty. Jedná se totiž o těžní jámu. Ta v dobách největší slávy dolovala uhlí z hloubky 580 metrů. Dnes je majitelem využívána stejně jako ostatní budovy, především k výrobě a skladování svých surovin. Průmyslový areál v Ostravě Petřkovicích je vzdušnou čarou vzdálen od dálnice D1 zhruba 300 metrů. Celý areál je přizpůsoben k tomu, aby se zde mohla pohybovat jakákoliv dopravní technika, včetně té nejtěžší. Každá úspěšná firma potřebuje ke svému fungování kvalitní zázemí. Za mnou vidíte kompletně zrekonstruovanou vilu, do které se nyní půjdeme podívat. Administrativní budova, kterou jsme si zvenku ukázali, prošla kompletní rekonstrukcí. Stávající majitel provedl výměnu podlah, elektroinstalace, rozvodu vody, odpadu, nové omítky. Zkrátka a dobře bylo provedeno úplně vše. Schůzky s obchodními partnery můžete realizovat v této nebo jiné zasedací místnosti. Všechny jsou vybavené špičkovou audiovizuální technikou. V obou patrech administrativní budovy byly zrekonstruované rovněž kuchyně. Byl kladen důraz na to, aby byly naprosto perfektně provedeny a vybaveny špičkovými spotřebiči, které slouží ke každodennímu užívání. Naše prohlídka je u konce. Pokud si myslíte, že uvedený průmyslový areál může být pro vás vhodný, na konci tohoto videa uvidíte mou vizitku. Neváhejte, zavolejte, domluvíme se na prohlídce. Já vám děkuji a budu se těšit.